Takže čus lidi, já jsem Woolman a jdu dělat challenge. Mimochodem jsem tady s Tomikem. Čau. A Tomik sleduje tento challenge live, vlastně nesleduje, protože na Skypeu to nejde. A mám tady takhle na kameru hovězí bujon. Tak si jeden vyndáme. A jeden, ne 5. Tak jo, tady je jeden hovězí bujon. Fuj, ty vole. Jo a potom tady mám skořici. Takže to bude, možná to sestříhám, ale bude to, v jednom videu budou 2 challenge, není to hustý? Ne. Je to hustý. Ne? Ale. Já se na to asi vyprdnu, já udělám, fuj ty vole. Kurně, ale to hezky voní, ale ty kráso. Takový humáč. A půjde to na channel i na Woolman MC i na GameStick. Takže jako tady to je ten humáč. Hezky voní. Hezky voní, ale nechutná zrovna nejlíp. Tak jo, já tady zrubnu, ty vole. Já to musím sežrat. Tady to, vidíte ten bujon? Normálně já to musím sežrat. Nemusíš, pokud nechceš, ale ty se za toho dá. Ale já chci, já jsem magor, Tomiku, víš? To já taky, protože si když to natočím taky. Jo. Já se na to asi vyseru na tu skořici, já to udělám odděleně, natočím to ještě dneska, ale ta skořice bude zveřejněna na YouTube až tak za 2 dny, protože kvůli sledovanosti a tak dále. Nemůžu to sežrat na 2 půlky, Tomiku? Ne. Ne? Tak ne. Nádherná vůně. Tak jdem na to. Jdem na to. Tak jdi. Kurva. Kurva. Ty vole. Jaj, kamera na mě. Jo, v minulém videu mi jeden cápek chválil tady ten luxusní kalendář na mém channelu. Jo, tak jenom ukazuju ten kalendář. Ach jo, já to chci co nejvíc jakože oddálit, ale neupozorňovat na ten hnusný bujon. No nic, bujon je v ruce, ale ne na dlouho. No. Uj! Nezávidím. Chudáku. To je ta gnusná chuť. Co? Hodně slaný. Jako svině. A za chvilku se dám do té skořice. Ty kráso. Ještě že já sladký miluju, ty vole. Teda slaný. Super. Ty kráso. To byla docela pecka jako. No tak nic. Pití nemám. Fuj. To bylo fakt hustý. Já se dám do té skořice, takže zatím čau. Čauky.